Že čau lidi, my vás vítáme u dalšího videa a dnešního videa bude ukázka našich kostek. Budeme ukazovat Vojtovy kostky a moje. Vždycky já budu ukazovat dvě a Vojta bude ukazovat jednu, protože Vojta jich má víc, aby nám to vyšlo. Takže já jsem si první kostku připravil, mini kostičku, kterou jsem dostal od kámoše. Je taková, jako kdyby fakt mazali betonem a je malá a skládám ji, když prostě nechci skládat moc jakože nějaký jiný kostky, tak si zaskládám malinkou, abych si připadal trošku roztomilé. Ale je jinak jakože těžce se z ní hrát natáčí, protože je taková blbá malá, ale jsem rád za dáreček, takže dobrý. Jako další kostku jsem si připravil dvojku, je to Diane 2x2, je to úplně parádní dvojka. Moje main tak je jediná kostka, kterou jsem dostal po soustředění, jsem chvíli nahrávání, tady, můžete vidět, jak vypadá v té kostce. Je hodně dobrá, mám ji rád. To je moje jediná dvojka, tak je moje main. Namazal jsem uší, takže je parádní a mám s ní hodně slovu a zážitku, takže super a koupím ji tačka. Takže já jsem si připravil kostku moju Aulong Plus, nebo Weilong V3. Je to moje druhá kostka, protože já jsem dostal Weilonga Mini. A hned první den jsem ho ztratil, z čeho jsem byl úplně zničený. A tak mi ten den ještě maminka koupila, já ji poprosil, jako, že bych si na to klidně přispěl a koupila mi toho Aulonga. Je to jakože hodně dobrá kostka a mám ji rád, takže sakra. No prostě je to jakože dobrá kostka, ale poslední dobu s tím moc neskládám, protože mám jiný kostky, ale třeba když skládám víc trojek, tak si s ní rád zaskládám a furt je to pro mě jako super kostka. Dávám jí 5 bodů. Takže moje další kostka je od Rubix. Byla teda hodně drahá na to, jakože byl docela špatná na začátku, tak jsem ji naluboval a seřídil, tak se trošku takhle jakože zlepšila. A jinak má loky, byla to teda moje první kostka, ale bylo to pro mě úplně neuvěřitelné, že se kostka takhle otáčí. Byla hrozně teda jakože drahá, dostala mě 500 korun. A jinak jakoby pro mě byla super na skládání, když jsem jako začal skládat, že jsem měl z Kréty takovou kostku, která byla úplně jakože hrozná, že si mě nešla a úplně se mi pak rozpadla, takže jsem dostala smutný, že jsem se to chtěl naučit. Tak jsem se to naučil na této kostce, kterou jsem dostal na svý narozeniny. A to byl úplně jiný zážitek se na to učit. Takže paráda. Takže jako další kostku ještě jsem si připravil Diane Zanchi 3x3. To byla kostka, která byla moje druhá 3x3 a dostal jsem ji za soustředění. Takže líbila se mi strašně. Byla to moje taková, chtěl jsem si ji dát jako main. Ale má ty svý loky a takový svůj specifický feeling, ale věděl jsem, že ji budu skládat třeba na víc kostek nebo něco, ale líbilo se mi, protože jsem si chtěl koupit stickerless kostku, jako tu dvojku třeba taky. Jako další kostku tady mám Guoguan Yushao. Byla to moje druhá kostka a chtěl jsem jí kvůli tomu, že ji měl Dominik. To je další kamoš, který ho znám, co to skládá. A on mi to poradil, že je to fakt dobrá a došla mi asi za 3 týdny z Hongkongu přes stránku cubezz.com. No, prostě to. A jako byl jsem s ní hrozně moc spokojený, ale časem prostě nemohl jsem si nějak zvyknout na to, jak byla prostě rychlá a moc lehká. Tak jsem používal Aulonga na two-handed a one-handed jsem měl tady tu Yushao.
Jo, jako jsem s ní jakože hodně spokojený a na one-handed ji používám furt. Je fakt super a líbí se mi, jak tady má ty rohy. Takže jako další kostku jsem si připravil taky moju Along nebo Plus nebo Weilong V3. Když mi přišlo, tak to byla úplně jasná volba, že co bude moje main teda. Ale už není, protože mám ještě jednu kostku. A tady ta teda je úplně parádní. No a úplně superová. Feeling má dobrý, už je i nalubovaná, takže má úplně mega dobrý. Používám ji, normálně získám víc kostek a někdy i na one-handed, protože někdy nemám třeba chuť na tu druhou kostku, takže... A už mám na ní hodně solvů, měl jsem na ní i svůj rekord 12.50 něco. A tak teda byla úplně parádní v tu dobu jsem měl, takže... Tak, a má takový ty silé tady. Jak to má zaoblený, hezký nálepky. A moje poslední trojka je Guns 356 V2, moje main na 3x3. Je trošku menší než Along, si to vám vidíte, že je jakože trošku menší malinko. Takže jakoby líp mi se na ruky, protože já mám docela malý ruce, takže a lepší na logohead to je pro mě. A tuhle kostku používám na two-handed, moje main, dal jsem s ní svůj rekord 10.03, s tím jsem úplně spokojený a doufám, že mám nějaký další rekordy s touhle kostkou, protože byl to takový můj cíl s ní dát, že jsem ji strašně chtěl. A tak. Jako další kostku, nebo spíš jako takový hlavolam, no prostě jako kostku tady mám Square 1 nebo Cube 21, jak chcete. Je to od QIY Square a já jsem s ním hrozně moc spokojený, akorát se stydím za to, že mu ještě neumím složit a skládám jeho tady kubík, takže jako nevím, ještě hodně se na to stydím, ale chci se ho naučit v brzké době a jako má i nějaký cutting, jako prostě, že nevím, třeba tohle a jo, vidíte, že prostě má nějaký corn cutting, ale jak jsem říkal, ještě ho neumím moc skládat a moc mě ani nebaví. To je jako důvod, proč jsem se od toho učil, ale pak jsem představil, že mě to nebavilo, ale naučím se ho, protože prostě když už mám nějakou kostku, tak je dobrý se ji naučit. Takže jako další kostku jsem si taky připravil Square One, to ale jiný Sheng Shao. Je teda jakože horší než teda QIY, ale já jsem s ním teda jako spokojen, já nepotřebuji nějaký moc dobrý square, takže není úplně jakože špatný, ale nepotřebuji zase nějaký úplně mega dobrý, takže mi stačí. Akorát mi hrozně vadí tady, když popnu ty hrany, tak je úplně strašně, i ta jedna, tak je úplně mega hard, i tam jednu dát, takže úplně mega těžký, když ji tam musím dát, což mě na této kostce docela vadí, no, takže a popneme docela, jako ani ne často, ale jako někdy popnat, což jako docela mě štve. Ale jinak je úplně v pohodě, stačí mi to. Takže to byl Sheng Shao Square, nebo Cube 21. A další kostku jsem si připravil z Cube. Ten se otáčí takhle podél rohu, a je teda úplně super. Já jsem si ho teda koupil, protože jsem chtěl nějaký jiný halon než normální kostku. Takže to bylo úplně super. A když tady takhle vyndáme střed, tak tady můžeme vidět, jak to tam je připlý a tak jakože tak. A je jinak je úplně jakože super, není jakože špatný, ale je dobrý. Stačí mi. Jako další kostku z mý kolekce tady mám Guns 356. Je to
ta vůbec nejdražší kost, jako trojka, kterou mám. A možná i nejdražší, to jako ještě nevím. Jo, tohle je nejdražší. A jako je hrozně dobrá, jakože... Jo, jako když se vám to prostě je jako hrozně jako lehce se s ní otáčí. Navíc, když vyndáte tady vyndáte ten střed, tak na to máte takový speciální šroubováček, kterým si to pak můžete utáhnout, takový 6 hran, tady to. Mám z toho, ty nálepky mám z toho takový, protože jsem začal loupat jedna bílá strana, myslím, že, a pak modrá, nebo myslím, že žlutá a modrá. A pak, protože se mi to nelíbilo, že byly jenom takhle ty dvě, tak jsem si prostě oloupal všechny a vypadá to nějak takhle. Jako líbí se mi to, takže... A... nevím, co bych k tomu mohl jako ještě říct. To byla teda Guns 356 a opravdu jako, že nejlepší kostka 3x3 na trhu, podle mě teda. Jako další kostku jsem se teda normálně kostky pyramidu připravil Pyraminx. Sheng je úplně parádní. No. Mám ho teda rád, je to můj jediný Pyraminx, ale je úplně super. Mám ho rád a líbí se mi, že můžeme udělat tak, že z toho jde udělat třeba takovýhle tvar. Takový brutální tvar. Ale to není nič. Líbí se mi prostě celkově, má úplně libový feeling, akorát takový jako, že překlapá vlastně jenom, no. Ale jinak jako, že je takový dobrý, že když to tam máte to, takže se sám překlapne, takže jakoby myslím, že moc plastu nehrozí, jako když to tam nepoděláte, že to nebude nějak moc takhle, jako, že to se samo pak někdy dotočí, no, malinko, takže paráda. Jako další kostku jsem se připravil ještě 4x4 Sheng. Je to moje jediná ta první 4. A mám ji rád. Není úplně špatná, ale je docela jakože dobrý feeling na to teda jakože stojí, takže myslím, že nebo A4 mám na ní hodně solů, skládal jsem tak někde minuta 30, takže paráda. Poslední kostka z mý kolekce je moju Alsu 4x4, která mi přišla, tuším, že včera. Včera jako ještě měla takovej ten, jako kdyby tam byl prach a písek v té kostce a měla hrozně utaženou tady tu žlutou stranu, kterou jsem si povolil a teď je to úplně super kostka. Otáčí se s ní prostě fakt jedna báseň a pak mi s ní hned okamžitě nový rekord, sice není tak velký, ale už ho s váma aspoň můžu sdílet, je to 2 minuty 34 vteřin. Já vím, jako ještě potrénuju, ale jinak hrozně super kostka. Aspoň vám tady ukážu detail té hrany. Jo, že fakt jako je nebo jako opravdu ta kostka, ty nálepky jsou jako klasický mojů nálepky. A teď mě překvapilo, že jsou ty nálepky i normálně v pohodě nalepený, jakože nejsou nějak křivě. A celkově prostě hrozně dobrá kostka, jako podle mě fakt nejlepší 4. A jsem s ní hrozně moc spokojený. Moje poslední kostka z kolekce je 5x5 Sheng, nová taková verze. Je úplně super, vypadá jako Hua Chuang a myslím, že má i takový feeling, protože úplně, protože už to taková velká kostka, tak má úplně libový feeling. A ikonka teď má na to skoro skoro jednu kostičku. Takže mně se tato kostka hodně líbí, mám je rád a v bílém jsem ji chtěla, abych jako kompletní sadu úplně. Že už mám stickerless, bílou a malou a ještě nějakou velkou kostku, jakože to jako třeba velkou, no. Tak jsem si koupil a je úplně parádní, takže tak. To bylo všechno. A mám na ní solvy, takže docela dobrý, takže nebo pro mě. Takže jsem spokojen strašně s touhle kostkou, nechtěl bych asi jenom, protože je prostě dobrá. Takže tak. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, pokud jo, tak zanechte like nebo odběr. A tak my se s váma loučíme a zatím čus!